Tak už se slyšíme výborně, viděli jsme vystoupení školky Berušky, konkrétně Broučku, Tik-tak a paní učitelky Vanková a Čechová připravili tohleto vystoupení tanečního kroužku Maki a Kači. A teď přivítáme velkým potleskem za taneční kroužek Maki a Kači další kluky a holky, protože bude tančit školka Hvězdičky a Sluníčka a uvidíme pyžamovou party! Na hudebku nekonečný se zadebku mám, že nestíhám od pondělí až do pátku, co v neděli potom zmatku já budu nový hrát. Tak tohle byla pyžamová party, tančila školka Hvězdičky, viděli jsme Sluníčka a teď nás čeká vystoupení retro. Opět taneční škola Maki